Škodovka používá slogan Simply Clever. No a tím se řídili i při tvorbě nové Fabie. Udělali to prostě jednoduše. Tu starou snížili, rozšířili a natáhli. Vznikla tak nejhezčí Fabie všech dob. Dalším velkým pozitivem je cena. Základní verze má být mnohem levnější než současná Fabia. Nová s litrovým benzínovým tříválcovým motorem o výkonu 44 kW by totiž měla stát okolo 235 tisíc korun českých. Už základních 60 koní by mělo nenáročným řidičům stačit. Hmotnost třetí generace Fabie se totiž podařilo stlačit na hodnotu pouhých 980 kg. Ale i když je cena a hmotnost nižší, výbava bude naopak bohatší. Už v základu totiž nebude chybět elektronicky řízená uzávěrka diferenciálu XDS, 6 airbagů a přibudou i další bezpečnostní a komfortní prvky. Hlavně pro české zákazníky je pak kromě ceny důležitý i zavazadlový prostor. Do Fabie kombi můžete naložit 530 litrů, což je o 25 víc než u předchozí generace. Po sklopení sedadel dostanete až 1395 litrů. Více místa je i v interiéru. Celkově se pak potvrdilo, že Fabia je hezčí nejen zvenčí, ale také zevnitř.